Ježiši, kdo ukradl všechen tento naleťák? To musel být určitě Lord Záporák. Ježiši, co tu dělá Serena Williams? Matt Damon. Mexičané, burritový útok. No, výborně. Plameňáku, kde jsi? Usmaž ho. Pojďte. Pako. A kde je humusák? Kde je humusák? Božená Kejda, nic nebude. Nikdy mě nedostanete, ligo, víme. Jen si nemysli, dosáhne na tebe ruka spravedlnosti. Máte nedoplatek za elektřinu, 14 korun. No! Bang! Prásk! Ratatatatatatata! Pum, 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 pum. Dobrá práce, čas. Já vím. Postarej se o to, Trevorze. Had better know the truth of wrong from right. Cause the eyes of the ranger are upon you. Everybody's gonna see. When you're in Texas, look behind you.